Tomáši, vyměnil si Bajfáru a ten posun je teda obrovský. Jako dneska jsem tě, přiznám se, skoro nepoznal. No, děkuju za pochvalu, ale je to díky Jardovi, který už má něco za sebou, něco odjezdil a hodně mi pomáhá. Na tom stylu jízdy je to i znát. No. A Jardo, tam byl souboj s klukama, s Ondiasem Vrintou, z kterého jste vyšli vítězně. Jaký to je takhle v chumlu, když je to bitka? Je to nádherný, protože člověk počítá s tím, že toho člověka musí předjet tu posádku před sebou. Takže jako jsme se snažili, aby jsme je předjeli a bohužel kluci Boukalovi byli za náma, to hodně jsme vůbec nevěděli. Takže vlastně tam se stal ten střet, ale jako bojovali jsme prostě, co to šlo.